Takže klid ostatní. Už ticho. Ticho. Teď pojďme. Miláčku, máš všechno. Jo, mami, mám. Nezapomeň se stejně. Pojď už, A máš prosím tě, všechno. Takový fotr. Postavová chatka. Ty vole, tady to pachne. Tak oběd, jo? Tak dobrou chuť. Fuj, zelí, to už rád nebudu. To bylo na mě. Já taky. Zkouknu video záznam. Můj do řady. Do řady. Do řady. Takže dneska si zahrajeme hru sbírání šišek, který tým prostě nazbírá nejvíce šišek, vyhrá. Já už zase Hele, šiši. chcete odměny nebo co? Sorry, no. Tak sbírat, no. Až pískne. Nedal. Já bych si... Já bych si přál, abyste nemluvili prostě, jo. Ty Ale co dělej, makám. Tak každý to řekne. No tak ty taky. No dělej. Já mám to, no já No tak chcete píste nebo? No tak sorry, no už to neřeknu. Nemluvte prostě, ale budete to zapovat. Dejte nás tu. Takže... Seřaďte se, pane Bože, řada, to je prostě lajna, chápete to? Vy to rozumíte. Hokej. Takže dneska bychom jako večerní program chtěli tady s vedoucíma udělat parodie. A jenom pro ty míň to. Parodie je to, že vtipně uděláte nějaký film prostě. Jo, každý si dostane nějakou kartu s nějakým filmem a uděláte z toho strašnou vtipnou věc, takže. A co je to ta parodie? Tak jo, směla poslouchat. Tak to já parodii. Máš něco? Ne, vůbec nevím, že prostě... No my taky nemáme. Já ne. Vůbec nevím. Já taky dělám akorát. Málo času. No, takže ty budeš ten princezna, ty budeš ten drák a ty budeš ten princ, jo? Tak jo. Stůjte. Byli jste se koupat? Jo. Nevolí to tak.
Budíček! Vstávejte, za chvilku je rozcvička. No ne, asi, proto jsem asi přišel. No. Dělejte, chcete znát řepovat? No. To řeknu Lence. No, ty jsou úžasný, to je roztomilý, to je úžasný. Ty budou dělat všechny krásy a ty oláčky, no, já nezasím. Bych to namočila, jsem tam taky krásný. Viděl jsi ty debily, nic nemalej farka, nejsou hrozné, nejsou jedna se hrabe zadku a druhá noga. Ale to bude hrozné, to je prostě. A ty nevíš, jak to smrdí. Já lajnu. Tak ženský. Trošku dlouhý, 6 minut už. Dej si 20! Zkoušíš, já mám maturitu, ty. Já jsem elektrotechnik. Maturitu, ty stejně. No, Mače, ty budeš ta kočka, co jsem říkala, ty budeš ten budulínek. Ty budeš ten drak a ty budeš prase. Ne, já prostě nebudu. Já jsem prostě řekla, že prostě budeš. Ne, nebudu. Když já si breče, prostě budeš prase. Nesmí. Budeme se koupat. Potichu, ještě na hlas. Budeme se koupat. Ne, budeme se koupat až zítra, nech to. Asi se jaký, ne? Jo, to znamená to. Hele, počkej, pozor. Máš 6 spotky a položky. Ne, maminka mi říkala, že si mám jedit každý druhý den. No, ale máš to šíleně dlouho. 7 až 3/4 minuty. Počkej, ale tohle je Peru. Tak, jdeme stát a začínáme. No, dobrou. Já jsem se blbě kouk. Počkej, já jsem to budu. Dobrý, za chvíli jsou tady dva pány. No konečně. A to flaška, to jako talent se nehraje nebo? Jo, flaška se nehraje nebo co? To je základ, jo. To je generace. Nic neumíte. Na tom vyrůstali. Tak jako, vše je dobře. Nástup! No dělejte! To už nebolí ruce 9 minut natáčet, ty vole. Takže teď se zahrajeme hru blbounové. Bude kolečko, uprostřed bude mít a dva blbounové se ho budou snažit vytlačit z kroužku. Kdo ho vytlačí, vyhrál. Jak to víš, co se zítra zahrije? Chápeš to? Sakra, proč jsi to neudělala? Já to nechám. Ty vole. To pochopí jenom kapitáni. Přesně.